Zdarek Svíňa, vítám vás u třetího tréninkového videa. Podívejte se na ty předešlý, teďka dojíždím tlaky, až se ucho utrhne. Ty tlaky tady jdu trošku zvláštně s loktama nahoru. Sledujte. S loktama nahoru, s loktama za hlavou. Dobrý, to je těžký. Chodí pomoc? Jasně. Za lopty. Sedí. Co se ještě chtěl říct modrý? Já zbude. Modrý nebo pičovina. Ale spousta lidí zase mělo keci, že vole spolu spolupracuje jako i na tebe, že jo? To já mám spousta hejtrů jako, no, a nechápu proč. Jak je, ale jakoby hele, jde o to, že já jsem krznám, můžu dělat co chci, jo, to za první, vole. A mám všem chču do držky, ale totálně, vole. Mám vás úplně v píči, jste jenom zasraný nuly a vůbec mi nemůžete kecat do života. A to je jedna věc, to za první, to je nejdůležitější. A teďko to druhý, prostě podpořit každého sportovce, který to myslí vážně. Je to úplně jedno, kdo to je, vole, i když to bude, vole, tamhle cikán z Horní Dolní, a to myslí úplně vážně. A bude to myslet prostě s tím sportem tak, že fakt se něco něčeho dosáhnou, tak půjdu, zaplatím přípravu a připravím ho na Olympii, nebo do ringu, nebo na cokoliv prostě. Protože, vole, sportovci, vole, to je úplně jiný svět, než my normální skurvisení. Co jen jsou počítače, jo, a hejtujou, píšou komentáře. A prostě držíme spolu a je jedno, jestli jsme, vole, černý, bílý, žlutý, nebo máme názor takovej a takovej. Prostě, vole, je to rodina, vole, a když za mnou přijde sport, že chce pomoct, tak už vždycky pomůžu. Takže ještě dopíč. Což já bych jenom takhle asi tady k tomu co řekl Filip, že se strašně jako vážím toho, že prostě viděl, že se chystám na soutěž, kdo jsem přepalený jedno s druhým, sám se mi pozval, jo, prostě, a ochotně, a neřekl, hele, tohle za peníze, prostě, jo, sám mi pomohl druhou přípravu na soutěž, to byla jeho iniciativa, čeho si skutečně vážím, jo, nemusel vůbec to, a teďka mě trénuje, já jsem za to nesmírně vděčný, hlavně to bude pro mě tento rok příprava, další rok soutěže, bude to pro mě prostě úplně největší. Posunem to úplně nejvíc level, prostě, jo. No, že jak říkám, prostě jsem sportovec tělem i duchem a dělám to celý život a baví mě to, a když už vyloženě tu kulturistiku nemůžu teď dělat vrcholově, že ho dělám jiný sporty, tak prostě se realizuju právě prostřednictvím těch svých svěřenců, a když prostě někdo má talent, tak se pakat, tak udělám první, poslední, aby prostě vyhrával, a vyhrávat bude, ty. No, kam to je? Tak, no teď taky dáme, já teda nevím. Ale, dejte pouzu, lehnu, nohy nahoru. Jo, skrz krev samozřejmě. Jo, co si polož, co si polož. Jo, rychle, že jsem tu řekl, že pravenci je to malo. Jo, tak dvě hodinky. Jedna mrtvola. Druhá mrtvola. Já jsem jenom 4 hodiny. A vole. Třetí mrtvola. Známe si dej. Já bych jenom podotknul, že jste viděli ty dvě předešlé videa, tak my jsme ten hrudník odjeli za dlouho. Za 25 minut a mám ho fakt odvařený, jakože fakt odvařený, jo. Normálně chytí krému třeba hodinu, prostě třeba jednou tolik a ještě něco. Je to super, bomba, je to něco nového a strašně se těším na tuhle spolupráci, bude to fakt super. Ani mi nevadí ta 4-hodinová cesta senka, jo. Kde jsme se cestou sem poslouchali trénink Ponga. Tak. Já myslím, že já to pomalu půjdeme. Ještě minutku? Tak bude, ještě minutku. A ISO. Tak, jak teď teda s těma ramenama? Čím začít?
Třeba to bude náročný, vole. Ale to má fakt... Smíme to vzdát, aby Leprikon nenadával. Právě. Pane, jak by napadlo Leprikon. Já jsem totiž koukal na ten horor, kamarádi. Horor Leprikon Return se to jmenuje. Filip mě ho připomněl. Já jsem si dělal srandu, jako. Já se to podívá na tobě. No, ty vole, to zhej přímo, ale mě tak, kde? Tak mistře, super. Nemám. Ramena a ruce vždycky super sérii. Já jsem to měl doteďka tak, že objem normálně vyjedli super sérii. A dlouho? Jo, ale zase myslíš, vole, objem, tak, nechci to. Zásadní věc je objem. Já třeba říkám objem i off-seasonu, to znamená období, kdy vysadíš prostě a to. Tam prostě platí těžký váhy, jak jsou to momenty. Jasnačka. Jakmile tuhle z toho máš víceméně za sebou, držíš si váhu, začínáš už pomalu nabírat, tak začínáš pupovat. Takže ne dlouže pupovat, jo? No jako jasný. Ale ramena, ruce, super se tuhle z těch fází. Jo? Takže nejdřív prostě jenom syrově, abys ty svaly neupaloval. Jasný. Jakmile to tělo stabilizuje, začínáš super série. Takže já bych ještě teoreticky teďka super série neměl. Co? Teď tady neslyšej, teď tomu nerozumíte, jo? Jen tak mimo. Ale nepochopíš, pičo. A přesně tak, to je puserante, jaký se spojí. Nic koho. Takže sedlovou, no, s pomocí pakistana, zase nejde opakování, klidně už jenom ten spory do půlku. Jasný. A tady patří klasický baty. No, super seri, tyhle ty vlasy. A tady kolik upálů, no? Ne, tak 30. Ale jinak u těch super serií, tam vole, nejsou to klasické super série, ale silový. Takže vole, ty super série po 6 opakování. Každý to. Tam 6 tady 6. No, takže to hromady 12. Jasný, OK. Jasnačka. Tak jednou to rozhýbem a pak na to rozhýbem. Masíš pár dostanou? Jo. Tak bude. Tak. Co? Tady a pak jde tu tam vedle. Jo. Si teď tady si dáš lepší trošku a tam zkusíš třeba nejzvládneš. Ano. Já tak jo, 2 roky. Já si koukám, co ty konecem tady trošku spalce hodně trefili.
palcem, jo? Takže bez palce vždycky, ale je to jednoduché. Když jedeš bez palce, tak vždycky víc zabírá triceps. A když jedeš záda s palcem naopak, tak vždycky víc zabírá triceps. Je to strašně složitý v životě, kde to nepochopíš, proto ti říkám jednoduše pro dementa, protože ty seš dement. Tlakový cviky s palcem, tahový cviky bez palce. Chápeš to? Nechápeš, nevadí. Uchop takovej nebo flákač. Nebudu lhát, ale ať se nám nebudu tam, že už tam nebudu. Dělej, dvanáct sám, pak pomůžu. Třetí, a dělej. Čtvrtý, pojď, dělej. Pojď, a poslední, dělej. Budeme se nabulbat. Je to bolavý. Malý péro, bez koulí. Nevíš, co je to za sucha na tomto obrázku? Nevím, ale nemám to různý, že? Karma. Tady těch šest jakž takž půjde, zaspáru ještě tam, tady to ještě jakž tak dám, tam je zaspáru, jo? Tady to ještě jakž takž jde a ty tlaky s 30 jsou vražený. Thank you.
Necháme ještě dojet piťu. Tak pojď, minuta máte. Za všechny zlomený srdce. Tvej chvílenek. Mí srdce. Tak to nám pořád do série. Pojď, dělej naposled. Bum. Druhej. Třetí. Čtvrtej. Pátý. Poslední, bum, šestý, bomba. Tak, to se jde, bude za moje zlomit se. Sorbitol, maribol, sorbitol. Dělej, bum, dělej. Hop. Hop. Hop, dělej. Pojď, pojď, poslední, pojď, ale pojď. Bomba. Tak jo, kamarádi. To bude pro tohle video všechno, na následujícím to už asi snad nějak dojedeme, bude si už konec. Uvidíme, co řekne Filip. Zatím se mějte a sledujte dál. Čau.